všichni ti, co přišli, fandili, bavili se a běhali, byli tím zdrojem toho, který dal dohromady těch úspěšných 10 let boskovických běhů. Takže každý, kdo se v tom vzkazu poznává a rozpoznává svou stopu, tak tomu děkuji. Peťa je trojnásobná vítězka boskovických běhů. Jak se ti běželo tento ročník? Běželo se mi docela dobře. Ze začátku jsem si běžela hodně své tempo, snažila jsem se běžet co nejvíc uvolněně. Pak ten kopec mi dal zabrat, ale zvládla jsem to docela dobře. Honzo, mohl bys prosím tě v pár slovama, větama zhodnotit dnešní tvůj výkon, tvůj běh, jak se ti běželo? Tak běžel se mi dobře. Já jsem se ten začátek snažil běžet trošku svížně, abych nějak pod tím kopcem měl nějaký náskok a abych se tam nemusel moc honit a ten závěr z toho hradu už byl spíše na pohodu. A co říkáš této nové trati? No, mně se možná líbila víc, jak ta, co byla loni, že tam nebyl ten strašný kopec dlouhý a tady se to nějak dalo.